Tak Vítko při vás zde na brněnském Future porazil v prvním kole Slováka Kleina 6-4, 6-3. Víte, jak těžký to byl zápas dneska? Tak těžký to byl zápas určitě, známe se s Lukášem docela dobře z juniorů hlavně. Hráli jsme spolu nějaký zápas, vždycky to bylo vyrovnaný, i dneska to vlastně bylo vyrovnaný o pár balonech. V tom prvním setu to bylo hodně nervózní z obou stran, bylo tam jako hodně chyb. A v tom druhém setu jsem naštěstí jistě držel ten servis a on potom na konci udělal ty důležité chyby. Byly teda rozhodující koncovky obou dvou setů? Jako určitě byly rozhodující ty koncovky, vlastně na konci prvního setu jsem ho breaknul, což rozhodně pomůže, že jo, naše 4. A v tom druhém, tam už jsem si věřil víc, myslím si, že jsem byl jistější, hlavně jsem si teda věřil a potom jsem to dohrál, no, v té koncovce. Říkáte, že se dobře znáte, že už jste spolu hráli několik vyrovnaných zápasů, ale poslední dva singly na Antuce vždycky vyzněly ve váš prospěch. Tak věříte si na tohle soupeře nějak víc? Tak věřil jsem si, protože jsem ho vlastně dvakrát porazil, ale jak říkám, jednou to bylo, nebo pokaždý to bylo ve třech setech, minule 7-5 ve třetím, takže jako věděl jsem, že to bude těžký zápas, i včera jsme spolu hráli debla vlastně, takže věděl jsem, že to bude těžký a připravoval jsem se na to hodně poctivě. Jste rád, že dneska to bylo jenom na dva sety a že to nebyly opět tři? Jsem hodně rád, protože v tomhletom počasí jsem rád, že jsem ušetřil nějaký síly. Jakou roli v dnešním zápase hrál včerejší debl, kdy jste s chilským parťákem nastoupil právě proti dvojici Slovenska, kde hrál i Lukáš Klein? Tak asi význam to nemělo žádný, samozřejmě jsme rádi, že jsme vyhráli, že jsme to otočili včera, ale jako myslím si, že význam to nehrálo žádný, protože debla single je úplně rozdílná soutěž, takže to nehrálo žádnou roli. Jaký ten včerejší zápas vůbec byl, protože první set jste hodně prohráli 1-6 a pak jste celý zápas otočili? Tak bylo to docela kuriozní včera, protože vlastně můj parťák tady ještě nebyl, když jsme začínali debla, takže vlastně jenom díky klukům, že chtěli hrát, tak se nám to mohlo skračovat, protože on tady nebyl. A potom jsme nastupovali do debla, přijel pár minut před zápasem, takže jsme já i on nebyli vůbec rozehraní, on seděl v autě docela dlouho, takže to tak vypadalo ten první set, ale potom jsme to naštěstí v tom druhém setu nějak uhráli, že jsme breakli na 5-4 a v super tiebreaku už je to loterie a tam jsme vyhráli některé ty důležité balony, takže tam jsme se chytli a už jsme byli lepší, no, takže vypadalo to asi takhle. Otázka na závěr, jaké jsou vaše ambice zde na turnaji, jak co se týče singlu, tak deblu? Tak co se týče singlu, tak jsem teďkom rád, že jsem vlastně prošel tím prvním kolem, protože je to vždycky takový úspěch, neúspěch trošku, že neodjedu s prázdnou, ale teďkom půjdu zase kolo od kola a už tam bude určitě nějaký těžší los z někoho z nasazených, takže takhle o singlu a debl je vždycky vyrovnaný, takže tam se dá prohrát i vyhrát s každým, takže uvidíme, no zase budeme hrát kolo od kola a uvidíme, co to přinese.